Ahoj, vítám vás u sestřihu, který vám přiblíží celý společenský život pražského chapteru za sezonu 2017. Užijte si to a nasaďte pozitivní atmosféru. Zadarmo bude. Zařídila jsem vám i krásné číslo Don't let it go.
Brána.
Jste v půlce videa. Spoustu jste toho ujeli, ještě máte tak 10 minut do konce a spoustu toho ujedete. A o tom to je to super. Jezdíte. A jak jsem říkal na poslední maily Petrovi Bíbrovi, užívejte si to. Ten chapter má teďko nejlepší období, co já jsem kdy zažil. To, že se sem tam někdo s někým pohádá, to, že sem tam někdo naštvaně odejde, tak zase o to radostně někdo jiný přijde. Jste výborná parta, táhnete za jeden pro vás, jezdíte, je to skvělý a tahle ta sezona byla úplně fantastická. Díky za ní a těším se na tu další. You gotta taste of hell. You
blinded by the dreams that made me grow. Whoa, halfway to the final station. Ahoj holky a kluci, tak jsme na konci našeho ročního sestřihu. Věřím, že vás to bavilo, že jste si to všichni užili. A bylo tam spoustu krásných akcí v tom loňském roce. Věřte nám, že to není úplně jednoduchý, protože nás je 180 a co člověk, to jiný názor, co člověk, to jiný zájmy, co člověk, to jiný cíle. Snažíme se vždycky, když ten rok připravujeme a potom, když ho realizujeme, tak se snažíme, aby jsme se trefili do gusta většiny těch členů. Je to vidět na té účasti, vidíte to i na tom sestřihu, jezdí pořád víc a víc lidí, mění se to, je to přirozený, je to v pořádku. Každý z vás jezdí ve svém volném čase, v průběhu týdne nebo o víkendech, kdy nejsou akce. Je to super, je to skvělý. Udělali jsme letos Instagram, založilo Honza. Hejk, dostali jste info. Budeme velmi rádi, když budete posílat fotky ze svých cest, budete posílat doporučení, my to budeme dávat na Instagram Hogu, můžeme to sdílet mezi Facebookem a bude to vidět a bude vidět, že prostě ten pražský chapter jezdí. Věřím, že se nám nepodařilo úplně všechno, ale věřte nám, že jsme se snažili, aby jsme vás bavili, aby vás to bavilo. Ten život, není to jenom o ježdění, není to jenom o jídle, je to všechno dohromady a myslím si, že jsme super dobrá parta. To, že se někomu něco nelíbí, někdo z chapteru odešel, je to normální, je to přirozený jako každý rok. Ne každý musí souhlasit s tím, jak to děláme, ale jako každý rok, tak i tady vám řeknu jednoduchou věc. Buďte aktivní, choďte za námi ve středu na naše schůze, napište nám, zavolejte nám, budeme velmi rádi, když vás bude víc a víc, kteří se budou podílet na vymýšlení akcí, na té realizaci. Věřte, že to není jednoduché, děláme to všechno ve volném čase. Díky vám za to, že jste na ty akce jezdili, že jste se zúčastňovali těch akcí
a věřím, že vás to všechny bavilo. Doufám, že ten letošní rok bude taky perfektní, čekají nás to patnáctky, slyšeli jste to od Jardy, bušíme to do vás už pár měsíců, je to něco mimořádného, co ve svém životě už nikdy v životě nezažijeme, aby do Prahy přijelo 80-100 tisíc lidí a 60 tisíc motorek, to už se opravdu nebude nikdy opakovat a my, pražský chapter, do toho budeme součástí. Díky vám a přeju vám krásný a úspěšný rok 2018 a spoustu kilometrů v sedlech vašich strojů. Díky vám všem.